Policie Pardubice, operační středisko. Říkáš teroristický útok? Simulací teroristického útoku pokračuje v Libereckém kraji jedno z největších cvičení policie, armády a hasičů. Jmenuje se Ochrana 2007. Dvoudenní akce začala v Holicích v Pardubickém kraji. V budově tamního gymnázia nacvičovali policejní experti vyjednávání s teroristy. Ti totiž vtrhli do školy a děti využili jako rukojmí. Cvičení Ochrana 2007 je rozdělena na dvě části. Ta část policejní probíhá tady v Holicích na Pardubickém kraji. Ta druhá část bude probíhat na Libereckém kraji v Liberci. Musíme umět čelit nebezpečí a nebezpečí terorismu si myslím, že ve všech evropských zemích i na celém světě je čím dál větší realita. Scénář cvičení byl následující. Čtveřice teroristů arabského původu připravuje útok na Pardubicku. Má se tak stát v době, kdy se koná mistrovství světa v lehké atletice. Teroristé se před policií ukryli v budově Holického gymnázia, kde vzali do zajetí rukojmí. Já musím říct, že ta část cvičení je sice do určité míry naprogramována, avšak všichni účastníci nejsou úplně tak s tím obsahem režie seznámení právě, protože se to přibližuje co nejvíce reálné situaci a musím říct, že taková ta drobná improvizace tady samozřejmě probíhá. V reálu jsme řešili povodně, řešili jsme sníh, řešili jsme ptačí chřipku, ale nikdy jsme neřešili terorismus. Já myslím, že toto cvičení, které je užitečné nejen pro Pardubický kraj, ale i pro celou Českou republiku, je testem na to, kdyby se nedej Bůh taková věc stala, tak abychom dokázali stejně profesionálně postupovat, jako se to povedlo v těch případech třeba z té ptačí chřipky.